Velice důležité utkání, ve kterém šlo o udržení náskoku před pronásledovateli v tabulce, zvládli na jedničku hráči Litomyšle v neděli 13. ledna. Ve výborném výkonu proti Světlé nad Sázavou nastoupili domácí hrající v bílých dresech v kompletní sestavě, posílení o Pavla Kosejka z HC Kutná Hora a uzdraveného Davida Šedivého. Od začátku utkání měli navrch. První třetinu zahájil úvodním gólem litomyšlský Martin Novotný a na 2-0 zvýšil Lukáš Matys už o 4 minuty později. Atmosféra ochabla ve 13. minutě, kdy hosté snížili na 2-1. Střelcem byl Fixa. Hráči Litomyšle se stáhli do obrany a když byl vyloučen v 19. minutě Petr Pavlák, byl gól na spadnutí. Siréna ohlašující konec třetiny ale zasáhla právě včas. Hned od začátku druhé třetiny hosté ukazovali, že vedou tabulku i díky skvělému bruslení a jejich hra byla velmi důrazná a efektivní. Chvílemi domácí měli velké potíže v obraně, hlavně při vyloučení Kosejka. Toho hosté využili a vyrovnávací branku na 2-2 vstřelil Žák. Už po 11 sekundách ale naši opět vedli. Hned v prvním útoku Joudal zvýšil na 3-2. Tento moment dodal domácím potřebnou důvěru. Začali opět hrát a postupně získávat převahu. V 33. minutě Musil využil vyloučení Žáka a po velkém tlaku a skvělé kombinaci Joudala a Pilného naši vstřelili čtvrtý gól. Hosté nejsou moc zvyklí prohrávat, ale hned za 19 vteřin ještě zvýšil náskok na 5-2 Schauer. Tlak Litomyšle v tomto okamžiku byl natolik velký, že hosté útoky nebyli schopni zastavovat čistě a byli často vylučováni. Nejdříve v 35. minutě Kubát a hned po něm Petr Včela. Přesilovku na 5-3 odehráli naši excelentně. Permanentní tlak přiměl unavené obránce Světlé kapitulovat po 6. tentokrát před hokejkou Čecha. Pak ale přišlo opět zaváhání domácích a zbytečný gól po sporné přihrávce na hranici offsideu, ale přesto platný. Na 6-3 snížil opět Žák. V této chvíli neudržel nervy na úzdě hostující Ondřej Včela, který byl nakonec po předchozím 10-minutovém trestu vyloučen do konce utkání za nesportovní chování. Konec třetiny naši opět dohráli v oslabení. Třetí část hry byla ve znamení úporné snahy hostí o redukci výsledku. Vyloučení domácích Dospěla a Schauera ve 40. a 44. minutě stálo hráče Litomyšle mnoho sil, ale hosté tentokrát neměli štěstí. Poté se hrálo chvíli 4-4 ze strany na stranu, avšak bez gólového efektu. Další vyloučení hráčů Litomyšle, Matise v 53. a Pilného v 55. minutě, dalo hostím 41 sekund hry 5-3. Ale rozjetí domácí už gólový účet obdržených branek uzavřeli. Krásná střela z Dendy Joudala v 59. minutě zápasu uzavřela pěkný sportovní večer v Litomyšli na konečných 7-3 a hráči Litomyšle si připsali 3 plně zasloužené body. Tak dnešní zápas byl důležitý, protože jsme hráli vlastně s prvním celkem krajského přeboru tabulky a museli jsme vyhrát, protože jsme si dali cíl 12 bodů za kolo, aby jsme se dostali do té čtyřky a doufám, že prostě ten výkon nás nakopne k tomu, že v tom posledním čtvrtém kole v té základní části uděláme playoff a těch 12 bodů ještě jednou. No. Ten mančaft tady nejsou individuality takový, že by převyšovali všechny. Jo. Jsou tady určitě hráči lepší a výkonnostně někteří jako i průměrný, ale to ten mančaft celý potřebuje. Potřebuje mít tahouny, ale takový ty, který ty brání. Já bych nikoho nechtěl vyzvěnovat. Určitě golmana, když nás podrží, tak to je 50% výkonu, ale jináč celý mančak musí šlapat. A já věřím, že je ještě 7 zápasů a že to uhrajeme a to playoff, těch 4 celky, co tam budou, tak my tam budeme taky.